Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Bod byla 19. hodina, jsme tu zpátky na svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Někdejší poslanec ČSSD, primář 2. interního oddělení fakultní nemocnice na Bulovce, doktor Jiří Koskuba, hodlá kandidovat v Praze 9 do Senátu za českou suverenitu Jany Wolfové. Doplňovací volby se v Praze 9 budou konat na začátku dubna tohoto roku. Voliči v nich vyberou náhradníka za senátorku Zuzanu Baudyšovou z hnutí ANO, která rezignovala ze zdravotních důvodů. Dnes u nás přivítáme jak doktora Jiřího Koskubu, tak i předsedkyni české suverenity Janu Wolfovou, se kterými rozebereme aktuální vývoj situace panující právě kolem nemocnice na Bulovce. Paní Wolfová, vítejte u nás. Dobrý den. Spíš dobrý večer. Dobrý večer. A ač služebně starší, tak přece jenom dáma přednost, to musíme pochopit, ale také vítejte u nás, pane doktore. Dobrý večer. I když u nás by to zas tak až nevadilo, protože my sami sebe považujeme za politicky nekorektní médium, ale to zas tak není až tak důležité. Pane doktore, jak jsme si prozradili, vy jste byl 8 let členem ČSSD, ze které jste v dubnu 2017 vystoupil, odešel. Vy jste také působili jako náměstek ministryně zdravotnictví Milady Emmerové. Co vás přivedlo k vašemu rozhodnutí ucházet se o post senátora? Bylo to čistě vaše rozhodnutí, anebo vás kdo si přemluvil k návratu do politiky? Ona to byla kombinace obého. Já se přiznám, já nebyl jenom 8 let členem ČSSD, ale takřka čtvrtstoletí. Nicméně, jelikož jsem lékař a po rozpoznávání symptomů je prakticky mým povoláním, tak jsem dlouho v ČSSD varoval před vývojem, který nastal, to je, že ČSSD se propadla ze svých původních 30% v oblíbenosti až na těch posledních 7 i méně. A jelikož jsem zjistil, že takovým katastrofickým scénářům tam není dopřáváno sluchu, tak jsem raději tuto stranu ještě jako poslanec opustil. A chtěl jsem opravdu s politikou skončit, protože ty dvě sezóny v českém parlamentu pro mě byly v něčem zajímavé. Člověk poznal, jak vypadá ta vysoká politika, ale na druhé straně netvrdím, že tam vše bylo pozitivní, takže jsem si myslel, že se budu v klidu věnovat svému civilnímu povolání. No ovšem, teď, když máme nového pana primátora původem ze Zlínského kraje pro změnu, protože Pražané si zásadně volí primátory, pokud možno odjinut teď v poslední době, a máme pana premiéra ze Slovenska. Tak můžeme si gratulovat, protože minulá paní primátorka byla dokonce ze Slovenska, tak ze Zlína je docela pokrok. No, tak je to blíž. Je to blíž trošku. Příště to bude třeba ještě blíž. Je to tentokrát tedy z Moravy, ano. Nicméně mě překvapilo, jak při jednání o projektu eventuální vládní čtvrti najednou vystal opět problém s nemocnicí na Bulovce. A jak pan primátor s panem premiérem poměrně tvrdě obchodnicky naznačili, že na celé té nemocnici jsou zřejmě nejzajímavější ty lukrativní pozemky vysoko nad Prahou, a vůbec je nezajímá, a možná to ani nevědí, když jsem se vždy snažil o tom mluvit, protože letos tam budu 30 let už v této nemocnici, že ten špital praská ve švech a že prostě bez něj se Praha jen těžko obejde. Měl byste mi teď namítnout, proč tedy ne nová nemocnice? Popravdě řečeno, já nejsem proti stavbě nějaké nové nemocnice, ale žijí v zemi a hlavně ve městě, že když se něco staví, tak to vždycky trvá tak přibližně pětkrát tak dlouho, než se říká, a hlavně, a co je podstatné, stojí to xkrát více, než se dopředu říká. A postavit špital takového rozsahu, jako je nemocnice na Bulovce, to ve vší úctě nepředpokládám ani v eventuální vládní čtvrti v Letňanech. No a to mě trošičku rozčílilo a do toho mi Jana Wolfová, s kterou se samozřejmě z ČSSD roky známe, právě navrhla, zda bych nechtěl jako nezávislý kandidovat do Senátu, protože ten Senát si uvědomí jenom na pouhého 1,5 roku za paní senátorku Baudyšovou, a navíc lidé možná nevědí, že on ten Senát
tam prostě tyhle ty věci nemůžete příliš prosazovat, spíš o nich můžete mluvit. No a jelikož Bulovka je státní nemocnice, tak paradoxně já jako zaměstnanec státní nemocnice zřízené státem, a to mohu říct po 30 letech doslova, zřízené státem a městem ve všech českých slovech významu, já prakticky si nemůžu nikde vyskakovat a mluvit o tom otevřeně, že tento podobný nápad považuji za šílený a tak dále, protože jsem zaměstnancem. No, a mám lojální zaměstnancem. Ano, my to máme dokonce ve smlouvě, no tak nezbývá nic jiného, než se pro změnu do politiky vrátit, protože jedině člověk v politice může veřejně mluvit a měl by ho někdo poslouchat. A jak náš pan ministr nový zdravotnictví, který má též bohaté zkušenosti se zdravotnictvím, protože... Hlavně se zpíváním. Ano, protože mám byla slibována vláda odborníků, takže si myslím, že muzikant zrovna není to pravý. A to nekritizujme, tak ten se k tomu zatím tak mě nevyjadřuje, protože mám dojem, že pánové mohli zaskočit i jeho, ale abyste mohl mluvit s ministrem, mohl se oficiálně ptát pana premiéra, abyste se oficiálně mohl ptát pana primátora a měl jste minimální naději, že vám vůbec někdo odpoví, no tak tam vám nezbývá nic jiného, než být v té politice. A to je prakticky asi vše, co mě k tomu vede. Takže můžeme částečně vděčit i rétorické výřečnosti a zdatnosti Jany Wolfové, která vám podobně jako Evropská komise doporučila do politiky vstoupit, i když si myslím, že se nátlak doporučení Evropské komise a Jany Wolfové značně liší. Asi, že ten nátlak byl daleko o menší míře. No, to je trochu složité. Já začnu tím, že česká suverenita má tu obrovské štěstí, že má skutečně velmi kvalitní odborníky. My máme ve svých, nebo lidé, kteří s námi sympatizují, dnes za nás kandidují, jsou vlastně jeden minister zdravotnictví, dva jeho náměstci, čili opravdu, když mluvíme o nějakém problému, tak jsme schopni o něm mluvit komplexně a víme, co říkáme, na rozdíl od těch, kteří hovoří o těch odbornicích a dávají tam zpěváky. To je jedna věc. Ale u nás je to tak, že se říká, že největším trestem suverenitě obejmutí Wolfové, a to se všichni bojejí, takže já, když jsem Jirkovi slíbila, že ho obejmu, když to neveme, tak mu nezbylo nic jiného, než to prostě vzít. Takže, pane doktore, vám se asi nechtělo příliš znovu vstupovat do politické arény, do politického kolbiště, kde se přece jenom ne vždy používají fair zbraně, i když v podstatě ve zdravotnictví je to asi totéž, že k tomu se možná taky dostaneme, ale vy jste nám prozradil, že vaším prioritním záměrem, proč kandidujete do Senátu, je zvažovaný přesun nemocnice na Bulovce do pražských Letňan. Mnozí to ale vnímají velmi vyhroceně jako přímo likvidaci nemocnice na Bulovce, nikoli jako přesun. Jak to vlastně vidíte to také tak dramaticky? Já se přiznám, že takhle dramaticky to už vidím skoro těch 30 let. Prosím vás, já nechci posluchače unavovat tady řečma o špitálu, ale ať našem špitálu, ale ať chcete nebo ne, tak... Myslím, že posluchači jsou rádi, když v tom špitalu nemusí být, ale tak. Nás jenom poslouchají a nemusí si i zpívat. Jako náš pan ministr, tak je to dokonce, si myslím, v pořádku, tak unavovat můžete, myslím, že to není tak dramatické. Ať chcete nebo ne, tak já jsem byl pražským radním v 90. letech, kdy jsem byl opět preferenčníma hlasama v těch prvních volbách zvolen o zastupitelstva hlavního města Prahy a tam se zjistilo tenkrát, že se ještě evidoval majetek spíš než rozkrádal, když se s tím začínalo, tak se zjistilo, že velká část pozemků Bulovky stále patří Praze, protože Bulovka byla postavena, hlavně dostavena v 30. letech 20. století jako moderní pražská nemocnice. Pak se z ní stala nemocnice slavnější tím, že v ní byl zahuben říšský kancler, ten protektor Reinhard Heydrich, že jo, zdůrazňuju, že naši lékaři se k němu nedostali, to je věcí německých lékařů, a pak se nemocnice stala
opět i nemocnicí fakultní, protože na ní působí paradoxně všechny tři lékařské fakulty, tam mají svá pracoviště, školní pracoviště. Když já jsem nastupoval v roce 89, kdy jsem v té době byl pouhý obvodní lékař, neboť jsem v té době nesměl dělat žádnou vyšší atestaci, tak jsem nastupoval do nemocnice fakultní, bylo zjištěno, že jsou tam ty pozemky a od té doby nastalo martýrium, kdy prakticky zřizovatel stát a majitel velké části nemovitostí Praha furt měli problém s tím, kdo se o tu nemocnici má starat. Tak to lze říct ve stručnosti. Nicméně byly výkřiky mnoha politických představitelů, že akutních lůžek je nadbytek, takže se postupně utlumovalo a až paradoxně se ukázalo, že ta má koncepce z 90. let, že ať chce Praha nebo ne, tak se má i ona i stát hlavně v tomto regionu opírat o těch pět původních fakultních nemocnic, byla paradoxně správná, i když to nikdo nepřiznal. A když vezmete ten vývoj, že byla, mluvím hlavně za Prahu 9, zprivatizována a zrušena nemocnice ve Vysočanech, že se prodala za výhodnou cenu Třešňového sadu středočeská nemocnice v Brandýse nad Labem, že byla utlumena podstatně nemocnice v Neratovicích, změnami prochází nemocnice Mělník, tak opravdu došlo na má slova, nerad se vytahuju, ale musím se pochválit sám, neboť to dosud nikdo neudělal, že se ukázalo, že bez té Bulovky ten region těžko vydrží a dokonce my jsme teď v situaci, kdy nejsme ani schopni už po všech těch redukcích a změnách poskytnout péči všem, co o ní žádají. Je to kruté, ale je třeba to říct a víte, je třeba zdůraznit, že já jsem se jako Čech a Pražan narodil, v Praze žiju a proč jsem i kývil na tento mandát eventuální za Prahu 9. Já jsem z Prahy 9, žiju na ní, vyrostl jsem na ní, nyní na ní, pro ní pracuju, celá pod nás spádem spadá a kdysi jako šofér sanitky právě Vysočanské nemocnice jsem celou tu Prahu 9 projezdil, takže pro mě nebylo snadné ani odhadnout, jak je to s dojezdama těch sanitek, těch lidí na pohotovost a tak dále. To znamená, Bulovka má své místo, pak jste ale postřehli, že pan ministr Heger, blahé paměti, jí moudře odfakultnil, i když... Moudře? No, v úvozovkách moudře, on udělal spoustu moudrých kroků. Aniž by někdo vysvětloval příliš proč, Praha vždycky vykřikovala, že nutně potřebuje metropolitní nemocnici, nevím taky proč, že jo, ale uznávám, proč by Praha nemohla mít svůj špitál, i když nemocnice třeba na Homolce, což jsem opakovaně navrhoval, vzpomeňte si Sanop s naším dětem, volali jsme v památných listopadových dnech, mezi náma Sanop teda dětem nepatří, taky proč, když stojí naproti největší nemocnici i ve střední Evropě, přímo naproti, ale je zvláštní, a teď já zabrousím do odborných údajů. Třeba o vytíženosti nemocnic vám řekne, kolik sanit zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy, mluvíme teď jenom o pražské záchrance, zavítá do jednotlivých pražských špitálů. 350. No, tak to mluvíte o Homolce, ano. Tam za celý rok zajede 300 až 400 RZ, abych nekřivděl, ty údaje nebudou úplně přesné na desítky, na stovky. Do ústřední vojenské nemocnice, která se paradoxně stala nemocnicí fakultní, zase z rozhodnutí pana ministra Hegera, jich zajede tak kolem 6,5 tisíc,
a do Vinohradské nemocnice a na Bolovku už skoro 25 tisíc. A můžu vám říci, že od roku 2007, co to sledujeme, protože opravdu ten personál má co dělat, kromě jedné sezóny, kdy vyhráli Vinohrady vždycky o pár stovek až tisícovku těch sanit vyhrává Bulovka. A to souvisí s tou Homolkou. Já si myslím, že je zřejmé, že na tu Homolku teda tolik akutních vozů nejezdí. Ono pro ty pacienty, ten personál, to je příjemné, protože ta nemocnice si může naplánovat, co udělá a tak dále. Abych nemluvil tedy dlouho, no to je též státní nemocnice, ale bezesporu zbytná, když naproti ní stojí gigant, tak nebylo by rozumnější, kdyby Praha si konečně se státem vyměnila ty pozemky na Bulovce, pakliže jde jenom o zdravotnictví z nemocnicí na Homolce. Tím by Praha měla svůj špitál, špitál poměrně luxusní, kde je více než 30% lůžek intenzivních. Pražská záchranná služba by měla svoji velmi kvalitní i doškolovací základnu, protože ty posádky i lékaři potřebují i nějakou klinickou praxi. No a stát by tím pádem měl v Praze 5, počítáme-li vojenskou nemocnici, až 6 velkých špitálů, které by vzhledem ke své lokalizaci mohly obhospodařovat nejen Prahu, ale i přilehlé regiony Středočeského kraje, kde po té velké slavné privatizaci nemocnic došlo k jisté krizi. A ještě dojde, když to víme. Ano, tam se dokonce hovoří i o tom, že nemocnice na Bulovce obsluhuje i část Mělníka, dokonce až v takovéto vzdálenosti. Ale v rámci toho, co jste namítl, ví se už, paní Wolfová, kdo zvažuje tento přesun konkrétně, protože s příchodem nové koalice na pražský magistrát složené z Pirátů a Hnutí Praha sobě a tak dále se začíná hovořit také o přesunu vládních budov do pražských Letňan, kde by měl vzniknout a vyrůst takzvaný úřednický areál, jak pan doktor zmínil. Tedy ví se přesně, kdo konkrétně za tímto plánem stojí v podstatě, protože jsme tu měli i volby do komunálu 5. 6. říjen minulého roku. Bohužel možná by i na komunální úrovni s tímto šlo něco více než právě z této pozice, ne? Vy, když jste řekl Praha sobě, tak já jsem dostal osypky, to je můj, já bydlím na Praze 7, bydlím pod panem Čižinským. To vás vytuji tedy. Ano, a jediné, co se nám tam velmi výhodně daří, je to, že máme padající mosty, o kterých pan starosta říká, že za to nemůže, za to může Praha, protože ve které on sedí v koalici už 4 roky. Takže on za to jako starosta nemůže a jako radní, nevím, tam asi se vyčlenil z hlasování, nebo prostě jediné, co tam teď máme, jsou výborné cyklostezky přímo na dálnici, na magistrále, to se mu moc povedlo. Takže proto pro mě je to složité, nicméně slyšela jsem, že už i pan primátor Hřib se vyjádřil k tomu, že je třeba vlastně tedy přemístit tu Bulovku, jak oni říkají, a místo ní postavit sociální byty. Já si nedovedu představit, že sociální byty budou na nejkrásnějším v podstatě parku, uvnitř parku na nemocnici na Bulovce. A jak říká pan kolega Kuskuba, když se podíváte z okna jeho kanceláře, tak vidíte celou Prahu. Tak takovýhle byt bude sociální cirka za 20 milionů. Jsem zvědavá, který sociálně slabý občan si dovolí 20 milionů za byt. Mě napadlo, konzultovali členové Pirátů a třeba i Hnutí ANO, nebo kdokoliv, situaci s dotčenými starosty pražských čtvrtí, anebo přímo s nemocnicí na Bulovce, obdrželi jste třeba vy jako zaměstnanci nějaké oficiální informace, nejenom tady v rámci vedení, ale i třeba prezentace ohledně vymístění této nemocnice do Letňan z pozice tedy vyšších nadřízených? To tak samozřejmě jsme ve svobodné demokratické zemi, kde teďkon čím dál víc slyšíme, že se bude dělat ta otevřená politika, tak vás jistě nepřekvapí, že vám odpovím, že samozřejmě ne, protože kdo by se s náma zabejval, přiznám se, že zvláště u pana primátora mě to trošičku zarazilo, protože ať chceme nebo ne, je od Pirátů a ty tvrdí vždycky, že
budou všechno dělat otevřeně. A nový náš mladíčký pan ředitel, který samozřejmě by měl být informován na prvním místě, nám pouze na poradě sdělil, že bez pochyby zatím s ním nikdo nejednal, ale je určité, že si to s panem ministrem snad vyříkají, protože pan ministr je jeho přímej nadřízený, ale zde musím zdůraznit, že v tomhle pan ministr zdravotnictví opravdu nejede. Co se týče té otevřenosti, tady si neodpustím trošku rejpnout. Víte, já jsem se snažil v té sněmovně, i když jsem nebyl od Pirátů a byl jsem pouhý socan, když mi přišel nějaký mail, tak jsem se snažil na něj odpovědět a aniž bych se tazatelů chtěl dotknout, některé ty otázky byly opravdu dosti směšné, protože mi tam třeba přišel dotaz, že proč neřešíme ve sněmovně to, že ty bílé čáry za letadly jsou chemické látky, které na nás teroristé rozprašujou. Nicméně i na tento mail, to si pamatuju, jsem tazateli odpovídal a odkazoval jsem ho na Wikipedii, kde je to všecko vysvětleno. Tady jsem považoval za vhodné, abych upozornil pana předsedu Pirátů, pana doktora Bartoše, že to je zvláštní, že se takhle prostě jedná, že poměrně přátelsky jsem posílal mail. Přiznám se, že přes druhou urgenci mě docela zaráží, že jsem, přestože to šlo z pracovního mailu s patřičnou hlavičkou, je pro mě dost zarážející, že jsem ani od jeho nejposlednějšího asistenta nedostal odpověď: vážený pane primáři, trhněte si nohou, nás to nezajímá. Bylo by to čestné, ale bylo by to otevřené. Doteďka odpověď nemám, tak buď mají zavirované počítače tyto milovníci digitalizace, anebo prostě někdo z jeho týmu se neumí chovat. A nebudu vám hát, přišlo mi to až líto, protože já si myslím, že to, co jsou věci, na které by vrcholný politik reagovat měl, i s tím, že třeba za to on nemůže, ale je to docela zvláštní. Takže buďte v klidu, my se vždycky všecko jako zaměstnanci dozvídáme, pokud možno z médií. Pokud možno poslední. Ano, a pokud možno poslední, protože ono v celku od nás nejde. Předsedkyně České suverenity Jana Wolfová a primář druhého interního oddělení fakultní nemocnice na Bulovce doktor Jiří Koskuba jsou našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je právě na cestě a po ní budeme pokračovat dále v našem rozhovoru. Příjemný večer. Předsedkyně České suverenity Jana Wolfová a primář druhého interního oddělení fakultní nemocnice na Bulovce doktor Jiří Koskuba jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Písnička nám dohrává, jsme tu zpátky s naším programem. Nemocnice na Bulovce má strategické umístění a dobrou dostupnost pro pacienty. Podle zvažovaného návrhu by se měla odsunout kamsi na periferii Prahy do Letňan. Dovedla byste, paní Wolfová, pochopit alespoň jeden důvod, proč by tohle někdo chtěl provést? Co by tím, kdo získal, když jsme se tu bavili o těch bytech, to je jedna věc. Ale myslíte, že to je ten stěžejní důvod, proč v podstatě se neustále, jak pan doktor říkal, 30 let, když se zjistilo, že ty pozemky jsou enormně lukrativní, že to je ten jediný důvod, proč se uvažuje právě o přesunu i nemocnice na Bulovce? Já se bojím, že bohužel opravdu je to ten hlavní a jediný důvod, protože opravit nemocnici se prostě dá a já jsem přesvědčená, že když opravujeme Karlín, který je podstatně na opravu dražší, protože to historické budovy, tak proč bychom nemohli dát finance do Bulovky, ale to umí určitě lépe pan doktor Koskuba. Ale já jsem zažila za tu dobu své politické kariéry i později, když jsem odešla a vnímala jsem to jenom zvenku, že ty krásná slova, která se občas říkají, nakonec vždycky mají vzadu nějaký osobní profit, osobní zisk. A už si občas, když poslouchám to rádio nebo poslouchám televizi, tak už automaticky říkám, aha, tak to je zase tady, tohle bude za miliardu, tohle bude za hezký úplateček a podobně. Člověk by použil tak to okorá po čase. Bohužel je to tak, je to strašné, ale je to tak a tady prostě skutečně nejde o 10 korun nebo o stovku, tady jde o miliardy, za které se ty pozemky dají prodat. A to je věc, kterou já považuji za největší důvod, proč to tak udělat. Mimochodem, jsem přesvědčena o tom, že když budeme takzvaně stavět novou nemocnici, jak řekl pan kolega Koskuba, tak ji budeme stavět 10-15 let.
a za tu dobu se do Bulovky nedá vůbec nic. A tam lidi budou umírat, protože nebudou mít jedinou korunu na opravy, přístroje, na cokoliv, co bude prostě potřeba. Ale ta Bulovka bude muset dalších 15-20 let fungovat, dokud se nepostaví ta nová. A ptám se, jak bude fungovat, když do ní nebudeme nic dávat, protože přece stavíme novou. Ona je otázka, kolik peněz Praha investovala v posledních letech do nemocnice na Bulovce. Ono se to také blíží k nule, protože my jsme si to pověděli, jakým způsobem se k tomu stavěl minister zdravotnictví současný Vojtěch Adam, který čelí stále zrůstajícím stížnostem ohledně špatného řízení nemocnic, například Thomayerovy nemocnice, Všeobecné nemocnice nebo řady pavilonů, Vinohradské nemocnice, anebo třeba právě nemocnice v Brně Bohunicích, kde všude chybějí desítky miliard korun, ale navzdory tomu se plánuje asanace Bulovky. To znamená, že Vojtěch Adam zatím k tomu nezaujal žádné stanovisko. Pane doktore. Já se přiznám, že já ho nezaznamenal, ale to neznamená, že pan ministr k tomu stanovisko nezaujal. Jinak, jak jste zmínil, že nebylo do Bulovky investováno, to vás lehce poopravím, chci být spravedlivý. Ano, investoval tu a tam i stát, ale byly to takové drobky a víte, když rekonstruujete třeba vlastní chalupu, tak si přece normální člověk musí naplánovat, co začne opravovat. Asi když vám zatejká do toho baráku a nemáte okapy, tak nezačnete tím, že budete měnit třeba okna, ale hlavně opravíte střechu, děláte okapy a pak máte čas. Tam ty rekonstrukce, které vůbec proběhly, probíhaly poněkud chaoticky a je to čistě na tom, že ten špital, ať chcete nebo ne, má ty dva vlastníky. To se přiznejme. Tu a tam do ní investuje i Praha, nebo investovala, opravil se třeba pavilon číslo 8, kde jsou biochemie a tak dále, ten se opravil, prosím vás, a já jsem jenom pouhý doktor, ne ekonom, že jo, ale to nebylo to za malé peníze, bylo to s jistýma problémama, trošku se to protáhlo, jak už je dobrým zvykem. Dokonce ani nevím, jestli stát nebo Praha, anebo oba společně, třeba na Bulovce se vybudoval nový heliport pro vrtulníky přímo nad podzemním bunkrem, který mimochodem tam ještě je vybudován a je funkční dodnes, protože to bylo z té doby studené války a popravě řečeno Bulovka vyrůstala před válkou druhou, že jo. Tam se investovali též nemalé prostředky, bylo to funkční, ale bylo paradoxní, že sotva se to dobudovalo, tak se vymyslelo, že se udělají takzvaná traumacentra a v té době, to už je 15 možná let, přišla Bulovka z jistých důvodů o statut traumacentra, takže my tam máme sice zrekonstruovaný, postavený krásný heliport, kde vrtulník může přistát i za noci a akorát tam ty vrtulníky nepřistávají. A přesunulo se to zase do jiné nemocnice. Aby mohli udělat aby heliport. Aby tam mohli postavit ten heliport. Bohužel takhle to u nás vypadá, to je napříč politickým spektrem, jak se tak rádo říká. A vznikalo to trošičku chaoticky. Nicméně ten špital potřebuje, každá nemovitost potřebuje, aby se do ní pravidelně investovalo. A aby jsme lidi neděsili, já si dovolím Janu teďkon jemně opravit, u nás lidé stále neumírají tím, že by ta nemocnice nebyla funkční. Ta nemocnice funkční je, ale je to taková trochu popelka mezi nemocnicema, protože je ošuntělá a ať chcete nebo ne, dělám to už desetiletí, oni lidé vnímají i to prostředí, protože oni jsou ve stresu, když tam vyhledávají pomoc a vnímají i to prostředí. A my se bohužel příliš luxusním prostředí a třeba můj pavilon nyní sloučených intern, já teď ne, že velím druhé interně, to bývalo, oni ty interny pro nedostatek personálu byly sloučeny, jo, takže teď už je interna jenom jedna. Prostě ten barák je tak ošuntělej, že opravdu mě potěší, když pak lidi vám při propouštění říkají, že byli třeba vyděšeni, když vstupují tím vchodem, který vypadá, jako kdyby nemocnice byla postavena ne před druhou světovou
druhou válkou, ale těsně před válkou rakousko-pruskou. Jo. To bohužel tak je, když se o to nestará. Ale víte, co je tady zajímavé, že se mluvilo o tom, že se teda nemocnice zbourá, postaví se tam ty obecní byty, nádherný obecní byty, jistě s terasou, a toho budou kupovat takový ty obecní chudí, co mají aspoň tak 5-6 milionů měsíční příjem. Ale my když jsme chtěli třeba zasklít okno na chátrajících balkónech, tak nám to nebylo povoleno, protože se řeklo, že památkáři to nedovolí. Já jsem prostě pouhej primáříček, v tomhle já neumím hodnotit, ale opravdu jsme naráželi vysloveně na památkáře, na pražské památkáře. Takže když se nemohlo něco být nouzově opravit, třeba okna jsme museli draze měnit, ty úplně původní, tuším, že se tomu říká francouzská nebo americká okna, ta výsuvná, tak se nesměly vyměnit za podstatně levnější moderní plastová, ale kvůli památkářům, když se měnili, takže vidíte, že se investovalo. Investovalo se poté, co nám v zimě několik pacientů, když ještě v Praze chumelilo, zasypal sníh a sestry už odmítali tam dávat prostě radla na ty fuky, tak jsme dostali nová okna, která stála, abych nelhal, 5x, 6x víc než okno standardní, protože to památkáři chtěli. No ale když něco památkáři chtějí, tak je zřejmě ta nemovitost asi památkově chráněna nebo cená. O to víc a kuriozní mi připadá, že pak ji chce někdo zbourat. Tak jestli ji budou bourat, tak by byla škoda vyhodit ta okna třeba. Jsme je přemístili do té nové nemocnice. Ale já bych se vás zeptal, právě bych na to možná navázal, co třeba právě takový argument rozšíření areálu nemocnice, výstavbu nových pavilonů, na což třeba ve stávající lokalitě nezbývá místo. A proto je právě ta snaha přemístit nemocnici na větší pozemky v Praze Letňanech vcelku logická. Pane redaktore, to by bylo na dlouhé povídání. Dovolte, já tady nechci rozkývat mikrofon tím, že se ďábelsky zasměju. Vy jste logicky hovořil o nutnosti rozšiřovat. Ano, tam je řada pracovišť, která by snesla své jisté rozšíření, aby mohla třeba poskytovat služby vámi zmíněnému i mělníku, protože ta dostupnost po té dálnici, kdyby nebyl teda pan ministr Ťok, který nechá ze svým ŘSD každé jaro nyní rozkopat příjezd u zdib z jedné či z druhé strany, takže mezi náma z Mělníka se k nám dostanete asi stejně rychle jako do Berlína, ale prostě šlo by to, šlo, ale položím otázku, kde zeberete personál. Víte, dnes ráno pan náměstek Primula, alespoň v tom, co jsem slyšel v rozhlase nebo v televizi, sdělil, že na ministerstvu zdravotnictví přišli na stěžejní krizi, závažnou krizi českého zdravotnictví, že nemá zdravotnictví dostatek dětských psychologů. Že jich má jenom 80. Já jsem rád, že si pan náměstek všimnul, od toho tam bez pochyby je, ale já furt se divím, že si nikdo nevšiml toho, že skutečně, a to už je alarmující, není personál. A tady nejde jenom o lékaře, zde se budu vytahovat, já vůbec nechápu, jak jsem geniální asi šéf, že mám doteďka dost lékařů a ještě nám zbyly i sestry. Ale sehnat zdravotní sestru v době, kdy prakticky skoro žádné ze středních zdravotních škol nevychází, to je prostě úplná katastrofa, a kdyby pan náměstek Primula kromě psychologů zmínil toto, tak bych řekl, ano, je to muž na svém místě. To znamená, pane redaktore, nám nejde o rozšíření. Prostory tam na to jsou. Pozor, ta nemocnice, když bude plně obsazená, tak bude fungovat. A samozřejmě tady nepotřebujeme vysloveně novou nemocnici. My bychom potřebovali se vrátit spíš k původní lůžkové kapacitě.
A ty lidé z Prahy, nejen 9 té velké Prahy 9, co k nám jezdí, vám potvrdí, jak dlouho, a mě to trápí, se třeba teď čeká na akutní ambulanci, tam jsou lidi dlouhé hodiny, protože my jsme zavaleni prací, nemůžeme postavit víc lidí do služby a často lidi, které bychom třeba na 2-3 dny přijali, my nemáme kam uložit. My jsme prostě čistě laicky řečeno totálně předspaný. Nesmíte ale o tom hovořit, to je ta lojalita zaměstnance, že jo. A proto kandiduješ do senátu. Ano, a lidé ku podivu, když tam sem, tak jdou a ty, co si stěžují, bušejí paradoxně na dveře mě, který na to roky upozorňuje, akorát to opravdu nikoho nezajímalo. Jasně. Já o tom mluvil i ve sněmovně, vy jste někde slyšel v rozhlase z televize, čet jste v novinách, že by to někoho zajímalo z těch novinářů, co tam jsou. Kuriozně ne, dokonce jsem tam otevřeně přál kolegům poslancům, že jim přeji, aby je něco kleplo v našem regionu a přivezli je tam, protože ono, když se jim něco stane, tak je logicky vozili do té nemocnice do Střešovic, že jo? Ano, která ano. si může dovolit trošku jiný styl péče. Takže víte, alfa a omega všech zdravotnických a hlavně nemocničních zařízení dnešní doby je, že nemají personál. A to je to, co hrozí českému zdravotnictví nejvíc a jenom díky lidem u nás stále ty lidi opravdu neumírají jako vinou systému, to chraň Bůh, ale stojí to všechno na lidech. Prostory jsou, lidi jsou, akorát by to chtělo nějakou korunu, aby se ty prostory opravily a aby konečně začaly vycházet od někud sestřičky. Tady si dovolím odbočku. Já od roku 2005, kde jsem byl a jaké jsem měl možnosti, upozorňoval, že tehdejší nový zákon o vzdělávání zdravotních sester je totální katastrofou. Prosím vás, opět budu ješitný a musím chválit sám sebe. Mluvil jsem o to jako náměstek ministryně ve sněmovně, v senátu, upozorňoval na to odborné společnosti. Budete se divit, nikoho to nezajímalo a musím říct, že dokonce ani média. Nastalo přesně to, před čím jsem varoval. Najednou sestřičky nebyly, protože zdravotní školy se vzaly ze zdravotnictví, dali se po školství, chybí jim praxe, protože neuražte se, zdravotní sestra nemusí umět zrovna deskriptivu, když vás bude ošetřovat, že to pochopí i laik, ale někteří lidé toto nepochopili. A pak si někdo vymyslel, aby jsme byli americký, protože co je v Americe, to je super, takže doktoři budou mít ne dvě atestace, ale jednu. Pak se ale nemohli dohodnout, kolik oborů, to už bychom zabrousili dál a nestalo se nic a je z toho neskutečný chaos. To vzdělávání postgraduální, to prostě je tak chaotický, co se do toho šáhlo, že všichni, kdo pro to horovali, by měli dát ruce na koleje, až pojede pendolino. No a zdravotní sestřičky musí mít vysokou školu, ale budete se divit, když zdravotní sestra po střední škole vystudovala školu vysokou a stala se bakalářkou nebo magistrou, tak dokonce ty, co to vystudovali, a uvědomte si to, na jedno místo 4 let trvalo 7 až 8 až 9 let, tak jako vysokoškolačky se některé z nich dokonce vrátily i do zdravotnictví. Opravdu některé tak učinili. Ale je logické, že majíce vysokoškolské vzdělání, tak vám zrovna nechtějí jít a promiňte mi to slovo, i umývat ty zadky, protože je mi to líto, ono to zní hanlivě, ale ve skutečnosti, kdo je pacientem a já to zažil, tak je vděčný, když je mu podána mísa a když je mu ten zadeček též ošetřen. No ale to nám ty bakalářky a magistriny všechny chtěli dělat, takže se hledala nová uplatnění, takže vznikla různá oddělení auditů, kontroly, kvality a podobně. A ta vytváří ty lejstra, takže zdravotní sestra, co zbyla,
vám musí stihnout nejen utřít ten zadeček, ale pak o to musí vyplnit několik formulářů, změřit několikrát denně teplotu v lednici, zaevidovat to a těch papírů přibývá. A vy časem zjistíte, že už vůbec nebudou mít čas na to vám ten zadeček utřít, ale bez pochyby tito lidé, co se živí tímto nesmyslem, protože kromě nedostatku personálu zdravotnictví hubí administrativa. Totální tupá administrativa. Takže jistě bude vypracován blanket, kde sestra zdůvodní, proč vám neměla čas ten zadeček utřít, a tím bude všecko v pořádku, pakliže to bude vyplněno patřičnou barvičkou a odesláno na patřiční centrální úřad. Ano, tím se ten kruh pomyslí uzavře. Ale zeptám se vás ještě stručně, než přejdeme k paní Wolfové na s další otázkou, jak na tento zvažovaný přesun reagují ostatní lékaři, se kterými jste na toto téma hovořil. Našel by se alespoň jeden lékař, doktor, který by s tím přesunem nemocnice na Bulovce souhlasil. Hovoříte, nebo je vám dovoleno, nebo snáší vedení nemocnice na Bulovce libě, když na toto téma zavádíte řeč i s ostatními doktory, abyste jim nevyvolával nějakou revoltu třeba v nemocnici? Tak přiznám se vám, že nejsem schopen hovořit za jiné kolegy. Samozřejmě my jsme nemocnice Pavilo, nová, takže ono to má své výhody i nevýhody. Pro pacienty bych řekl spíš výhody. Takže já můžu mluvit maximálně za můj pavilon, za moje pracoviště. Samozřejmě ne v každém to vyvolává pocit nadšení. Hlavně to prohlubuje tu nejistotu, co s váma bude. Ale ten personál má tolik práce, že musím říct celá zodpovědně, že oni už na takovéhle záležitosti nemají čas. A když už se potkáme mezi sebou ti v uvozovkách výše postavení, tak zatím jsem zaznamenal jedinou vysvětlující reakci. Ono jde, Jirko, hlavně o ty pozemky, viď? Asi co jiného, nezlobte se, doktoři se živí diagnostikou, takže teoreticky oni mají tu schopnost někdy i na první pohled poznat, o co go, ale tohle je tak jednoduché, že to jasně, si myslím jasně. Pochopí i laik. To pochopí i doktor, já jsem myslel, že to. Ale to bychom tady mohli dělat vtipy třeba jako o policajtech, jo, ale pokud by se takzvaně paní Wolfová tlačilo na pilu, šlapalo na pedál, vy jste tady přijeli autem, ale myslím v pozici té nemocnice tedy. A návrh přesunu nemocnice na Bulovce by byl čím dále tím neodvratnější nebo nezvratnější. Máte připravené nějaké další postupy, které hodláte použít, třeba zrušit lékaře pod petici za zachování nemocnice nebo dokonce i demonstrace lékařů tam, nebo řekněme ne demonstrace, ale stávky lékařů. Myslíte, že to může dospět až do takovéhoto stavu? Já jsem především přesvědčena o tom, že se mají vyjádřit lidé, pacienti. Takže my už jsme zahájili petici, kde se pacienti mohou vyjádřit k tomu, jestli chtějí nebo nechtějí přesunout nemocnici. Ta petice už je na našich stránkách suverenťáckých, už nám chodí první vyplněné petiční archy. Lidi opravdu nechtějí, chtějí svoji nemocnici tam, kde je. Píšou nám k tomu třeba do toho petičního archu, pro boha, pro mě by to znamenalo, že tady dojedu tramvají, nebo mě tam dovezou autem do nějakých Letňance, budu kodrcat 2 hodiny. Takže lidi opravdu začínají reagovat na tu petici. Pokud se nám podaří pozbírat 10 000 podpisů, a já věřím, že se to podaří, tak bychom samozřejmě chtěli s kolegou Koskovou, který je předsedou toho petičního výboru, chtěli jít do výboru na magistrát za panem primátorem, aby jsme mu ukázali, co chtějí občané. Co chtějí občané. Jaká půjrka se tady tváří, jako zářibem. To je jak jít na houby. ale já na houby chodím ráda, akorát se bojím, že tady to bude satana. Možná houby pořídili. Tady to bude satana a houby pořídíme. Čili přesto všechno jsem přesvědčena o tom, že nejdůležitější je skutečně informovat ty občany. Ono ve chvíli, kdy lidi zjistí a mají zájem o to, aby ta Bulovka zůstala, tak se i ty volení zástupci začínají občas bát a možná ten krok buď oddálí, nebo ho neudělají a třeba začnou i do té Bulovky financovat. Ale já budu úplně teď nadneseně pro suverenitácká. Pokud se podaří mít suverenitáckého senátora,
tak já věřím o tom, že tomu, že se nepodaří přesunout Bulovku, protože tenhle senátor je bulldog, který prostě celou dobu o tom mluví a říká, a já si nedovedu představit, že by Jirka z pozice senátora nebránil Bulovku. Naopak, to je prostě pro mě je to paralela. Pokud budeme mít senátora, nebudeme mít i Bulovku. Pokud nebude Jirka senátorem, bojím se, že osud Bulovky nebude tak jednoznačný. Teď mě napadla možná ještě taková další metoda, že byste, pane doktore, při příchodu pacientů na ošetření k vám na internu do Bulovky, tak byste jim mohl podávat petici a v případě, že ji nepodepíší, tak ji neošetříte. Tak to určitě, Jirka, ne. To musím striktně odmítnout, protože ti lidé u nás dostávají podepsat už tolik papírů, že samozřejmě šlo by podvádět, oni chudáci už vůbec, oni vůbec nevědí, co všechno musí podepisovat. A já se nedivím a pomalu my nevíme, co jim máme podepisovat. Ale hlejte, je to skutečně na lidech. Ono to je na lidech mezi náma při každých volbách. Jo. Ono asi lidem nedochází, že i v těch komunálních volbách, že si opravdu volí ty lidi, kteří za ně budou rozhodovat. A ono to začíná těma zastupitelstvama těch jednotlivých městských částí. A teď si trošku rejpnu. Já jsem opravdu zkoušel, vždycky jsem hájil samozřejmě zem, ale vždy tam byla ta Praha, která je mezi náma jinýma krajema trošičku otloukaná, furt se jí závidí. Myslíte zem, nikoli pozemky, tedy zem jako českou zem. Českou zem, ano, českou zem. Samozřejmě. Země koruny české, tak bych to řekl postaru. A pak jsem bránil logicky svoji Prahu 9 v tom starém slova smyslu, teď je rozdělen na řadu velkých městských částí. Ale pane redaktore, budete se divit, že by nějak ta zastupitelstva, jako, nebo hlavně ti starostové, že jo, protože tam to starosta ještě, projevovali zájem. Musím vám říct, že ne. Před mnoha lety došlo k tomu, že se přeměňovaly takzvané spádové oblasti. To je kuriozita českého zdravotnictví. Zákon rozhodl tím, jak máme tu svobodu, že žádná spádovost neexistuje. Ale jelikož to bez ní nejde dělat, jak ty špitály praskají ve švek a záchranka někam taky musí jezdit, tak se logicky ta spádovost dodržuje. Jo? To prostě ona existuje, ač není uzákoněna, protože to má svou logiku, tak jako zbyly okresní soudy, ale slavně jsme zrušili okresy. Že jo? A, takže ta celá spádová oblast se nám ještě navyšovala za to, co odpadávalo. A víte, mě překvapilo, že ty starostové ani neocenili, že tam jste najednou dostal zprávu prostě z Prahy, že ty Klánovice, Běchovice, Újezd nad Lesy, že už se do Vinohradský nevejdou, tak kdo se jich ujme a ty Vysočany, že nefungují. A člověk byl takovej trouba, že jelikož je odtamtud, tak jsme na to vždycky kejvli. Jo? Jasně. Ale ono všecko má prostě své meze. A teď je mi hrozně líp. To věřte mi, my Češi často používáme teď slovo hrozně nebo strašně, ale tady je mi opravdu hrozně líto, když my už musíme třeba odmítat některé ty středočechy, který vám vysloveně prosí, aby jsme je nevraceli do nemocnice v Brandýse. No ale jelikož nejsme schopni zavést palandy v nemocnici, a což to bychom možná byli schopní, když by se udělalo výběrové řízení, pak by bylo odvolání do 17 let, tam ty palandy máme, ale oni ty sestříčky nejsou. Možná by vám to památkáři zakázali třeba. Než by to zbouřili. Než by to zbourali. Třeba bychom našli nějaké palandy historicky cené. Možná hele, teď nějaký ještě z první světové války. Možná z Rakouska, Uherska. Předsedkyně České suverenity Jana Wolfová a primář druhého interního oddělení fakultní nemocnice na Bulovce doktor Jiří Koskuba jsou našimi hosty u nás na Svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek. My si zahrajeme ještě jednu písničku a po ní vstoupíme do posledního vstupu našeho programu, našeho rozhovoru. Hezký večer. Předsedkyně České suverenity Jana Wolfová a primář druhého interního oddělení fakultní nemocnice na Bulovce doktor Jiří Koskuba jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v naší debatě ohledně petice za zachování umístění nemocnice na Bulovce.
Posuneme se dále. Není zdravotnictví trošku všeobecně leděná otázka, není zdravotnictví takovou stále poddimenzovanou černou dírou v rozpočtu, kdy pacienti příliš ani nepocítí nebo nepoznají, že zdravotnictví dostalo tu o miliardu více, tu o 2 miliardy více nebo méně, že spousta peněz skončí na nadhodnocených zakázkách v rámci například vybavení nemocnic a tak dále, když tedy opomeneme to vybavení nemocnice, do kterého se příliš neinvestuje v rámci nemocnice na Bulovce, ale myslím teď všeobecně. Měli jsme tu slavnou robotickou ruku za nevím jestli 20 nebo kolik milionů korun. Nemáte taky takový pocit, že zdravotnictví nealokuje ty finanční prostředky rozloženě tak, jak by měly být? Pane redaktore, já tady použiju přirovnání, které osobně mám rád a snad ho posluchači pochopí. Překvapím vás prohlášením, zdravotnictví bezesporu je černou dírou a přinejmenším stejnou asi jako tunel Blanka. Nicméně stejně jako tunel Blanka furt funguje. To by bylo falešné popírat, ale ono se zdravotnictvím jako takové je to něco jako s válkou. Víte, abyste vyhrál válku, tak samozřejmě musíte mít kvalitní jednotky, které jsou ochotny prostě za jakousi věc krvácet. To české zdravotnictví má. Ale pak je paradoxní, ty jednotky nikdy, ty vojáci na té válce už od křižáků nevydělají. Paradoxně na každé válce vydělávají ti, kteří ty jednotky vyzbrojují, krmí, šatí a ač to možná některým posluchačům připadá přirovnání až příliš přitažené, bohužel je to pravda. To znamená, většina prostředků, které do toho zdravotnictví jdou, se cestou rozptýlí a opravdu k těm pacientům a je ošetřujícímu personálu se dostává, dá se říct, aspoň tolik, že stále můžeme fungovat a válčit. To zase, že by lidi byli vysloveně ohroženi na životě, to nikoliv. Ale takhle to prostě s penězma vypadá. Ono si málo kdo z laiků uvědomuje, že třeba jedna nemocniční postel, a když si ji pozorně prohlédnete, budete mít na to vůbec náladu, tak jsou i polohovací postele, které stojí vysoce přes 100 000 korun. Ale přitom, když na ně pohlédnete, tak je tam kousek nerezu, že jo, nějaká madrace, pak jsou tam 4, 5, 6 servomotorků, a ono to stojí jako Dacia Duster, která ale ať chcete nebo ne, se trošku od té postele liší. Ale víte, co je zajímavé, že vy máte předpisy na to, čím se můžete vybavit. Takže vy můžete dělat řadu výběrových řízení, ale stejně můžete vybírat jenom z toho, co je schváleno. Takže ve vší úctě, když vám prostě někdo zařídí, že budete hnůj vozit Rolls-Roycem nebo Bentley, no tak vám pak nezbývá, než si koupit Rolls nebo Bentley, ale musíte na to vydělat z těch plateb od té pojišťovny. Jo. A to si myslím je alfa a omega toho financování těch špitálů a těch rekonstrukcí a těch problémů, které kolem toho slyšíte a bohužel taky vidíte, co managementu zaplatilo hlavou za to, že se vůbec do té funkce nechali dotlačit nebo že jí vzali a že se zúčastnili tohoto obchodu právě na válce. Já to přirovnání s těma křižáckýma válkama vidím jako příhodné. Nikdo z těch vojáků, co táhli osvobodit Jeruzalém, skoro nikdo z nich nezbohat. Ale ty, co je zajišťovali jim dopravu koráby a zásobovali jídlem, tak paradoxně zbohatli všichni a často dokonce zásobovali obě strany konfliktu, ano. Že jo? Ano. Tak o tom to je. Totiž já jsem v kontaktu s několika lidmi, kteří byli členy minimálně dvou ministerských komisí, jednali za asociaci velkých nemocnic, domluvali peníze na pojišťovnách a tak dále. A ti mě jasně řekli, sdělili, že nemocnice musí napůl postupovat nelegálně nebo přinejmenším na hraně zákona. Jinak by celý zdravotnický systém skutečně skolaboval. A když vám tohle řeknou dost významní lidé, žádná ořezávátka, tak pak si uvědomíte, že musí vidět o takové šílené špíně, že by se nám
tam z toho všem zatočila hlava, možná bychom na té Bulovce skončili. Oni třeba zmiňovali třeba ředitele Motola Pavla Budínského, který, i když je válečným hrdinou, válečným veteránem, tak měl velmi kontroverzní styky, například jeho kamarád z Motola, vedoucí stravovacího provozu Roman Moťovský, který provozuje restaurace, a jeho bratr podnikatel Jan Moťovský, ten se před lety ztratil, to byla ta kauza, možná si vzpomínáme. A Pavel Budínský s Romanem Moťovským jsou přáteli Miloslava Ludvíka, dříve ředitele Motola, potom načas ministr zdravotnictví, že s Miloslavem Ludvíkem zmiňovali milionové částky za roboty, nebo manželka Miloslava Ludvíka vlastnila síť lékáren, teď už je nevlastní, vlastnila je. A sám Miloslav Ludvík vlastní luxusní vilu v pražských Stodůlkách odhadem za 25 milionů korun. A všichni tři, Pavel Budínský, Miloslav Ludvík i Roman Moťovský, mají velmi dobré vztahy s Kočkovými. Víme, kdo jsou v Praze mafie Kočkových, že? A oni dále zmiňovali třeba přestavby v Motole, které zajišťuje Metrostav, dále bohaté farmaceutické firmy, které uplácejí všechny a všude. A poslední věc, kde i největší břídil, ten nejhorší Čičmunda, bych řekl, bere 50 tisíc korun. To je úplně jiný svět. Jo. Tam se ty prachy točí neskutečným způsobem. Všechno je domluvené. Pan Budínský byl dříve náměstkem pana Ludvíka a byla tam prý jakási interní dohoda, že funkci ředitele vezme pan Budínský za pana Ludvíka, který se potom stal ministrem zdravotnictví, a že pan Ludvík se potom zase vrátí zpět na post ředitele Motola. Prostě všechno je to předem dohodnuté, domluvené, a občan prostě na to jenom kouká a má držet ústa a platit a divit se, že ve zdravotnictví pořád chybějí nějaké peníze. Nemáte takový pocit občas bezradnosti, když se dozvídáme tyto informace od velmi zainteresovaných lidí, řekněme? Otázka pro mě. Já se vám přiznám, jak jsem tu použil to přirovnání, tak já patřím do úplně jiné kategorie. Ty patříš mezi ty křižáky, viď? Já jsem takovým četařem těch křižáků a my se snažíme s naší jednotkou přežít. Prosím vás, o tomhle sice jako každý slyšíme, ale toto jde skutečně mimo nás, mimo zdravotnického personálu, toho řadového, a přiznám se asi, že je něco snilého ve státě dánském a že žádnému z manažerů zdravotnického zařízení nezávidím. Důkazem toho je to, že jsem v životě o žádnou takovouhle frčku neusiloval, protože to je skutečně o kriminál. Ale vy jste použil obrat, že ve zdravotnictví často postupujeme tak, že porušujeme zákony. Prosím vás, v žádném případě ne v tom, co by ohrozilo pacienta, ale těch předpisů a té administrativy je tolik, že zcela otevřeně přiznávám, že kdybych striktně postupoval podle všech předpisů a trval na nich ve své práci, tak tam ty lidi nebudou čekat 8, 14 hodin. Tam by byli ještě nyní lidi z roku 2006. Protože to tvoří lidé, kteří podle mě v životě reálný svět neviděli. A jestli takové předpisy dostávají i manažeři jako těch zdravotnických zařízení, no tak to jim příliš nezávidím. Ale omlouvám se, tyhle detaily já opravdu nemohu hodnotit. Paní Wolfová, blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Česká suverenita akcentuje zdravotnickou tématiku jako jednu ze stěžejních kapitol vašeho programu. Stavíte nějaký expertní tým, vy už jste tady částečně zmínil, možná bychom to mohli rozvést, který bude svou autoritou, řekněme, posilovat tento důraz, který na tématiku zdravotnictví kladete. Členem české suverenity je například i doktor David Rád a tak dále. Doktor Vladimír Drmel, ostatně i já jsem byla poslankyní výboru sociálního zdravotního, samozřejmě pan kolega Koskuba, to jsou všechno lidi, kteří jsou z praxe, kteří si ale prošli i funkce v řízení toho zdravotnictví a kteří umí ty věci skutečně pojmenovat, ale najít i řešení. Já vždycky říkám, neříkejte mi, co je špatně, říkejte mi, co by se s tím dalo udělat, a jsem moc ráda, když mi ty lidé říkají, ano, tohle by šlo, jakým tímhle způsobem můžeme jít. Takže ano, zdravotnictví patří vedle toho druhého pilíře, to je samozřejmě obhajovat
suverenity České republiky, odmítnutí eura, a my teď třeba do Evropského parlamentu, abych si přihrál polívčičku, jdeme s heslem 7 smrtelných hříchů Evropské unie, které ukazujeme, a také ale rovnou říkáme, jak bychom je řešili. My prostě nejsme ti, kteří budou, možná proto nás jsme tak malí, proto lidi, proto nás odmítají média, protože my neříkáme A, to jest jenom nenadáváme, ale také říkáme B, to jest jak to řešit. A to jsou věci, takže samozřejmě zdravotnictví je naší prioritou. Jsme strana, která má ve svých řadách řadu sociálních demokratů už dneska, takže samozřejmě i sociální problematika je pro nás důležitá, ale jsme vlastenci, odmítáme vlézt do zadku bruselským úředníkům, odmítáme euro, protože to považujeme za vraždu především na naše seniory, kterým by se znehodnotili důchody, znehodnotili úspory, a jsme přesvědčeni, a poslední věc, a to je o mně známo, odmítáme migraci jako takovou, především tedy migraci z afrických zemí, protože jsme přesvědčeni, že když už pomáhat, tak pomáhat doma a nevozit si sem vrahy. V souvislosti s migranty tu máme třeba i oddělení exotických nemocí, že na Bulovce. To je ale velmi důležité oddělení pro řadu věcí. Ano. No, Jiří. No, to je bez komentáře, já právě nechtěl obtěžovat detailama, ale skutečně naše nemocnice disponuje, že jo, největším infekčním a špičkovým pracovištěm v zemi. Tam se též investovali jisté prostředky do toho, že se připravujeme na tu biologickou hrozbu, která může nastat tak i tak. Víte, to ty laici zase, a teď by pan primátor třeba Prahy promine, já ho osobně neznám. Vím, že se říkalo chybně, že pan primátor je lékař, prosím vás, aby laici pochopili, pan primátor je doktor medicíny. To lékař není, protože v životě tu medicínu nedělal, jo, to tam je trošku rozdíl, on skutečně jde o to, on je doktor medicíny, takže bez pochyby o těchto věcech by měl vědět, ale Bůh ví, jestli je vůbec informován. Ono někde stavět novou infekční kliniku, která by navíc odpovídala 21. století, to je napováženou. Je teda druhá věc, stále stojí někde v polích ta nemocnice vojenská infekční, která byla vybudována, já už jsem zapomněl, kde to dokonce stojí. Víte, to, ta tam je, a tady si zase budu ohřívat polívčičku, věřte mi, že já v té době běhal za těma, co nám vládli, a říkal jsem, helejte, zvažte, vy chcete stavět úplně novou infekční špitál v osamotě někde v polích, proč ne, máte tu Bulovku, nasypte do ní prachy, vojenský letiště je na kopci naproti, protože mezi náma, jak se vozejí tyto lidi, samozřejmě se transportují letecky, že jo, my tam máme heliport, jde tam přistát, víte, ne, že člověk takovýhle drobný nápady měl, ale ono, když se nepřemýšlí a opravdu tady se zobne, a já už nesnáším, jak se v naší zemi 30 let mluví furt o korupci, protože já netvrdím, že tu není, ale uvědomte si, my 30 let o tom mluvíme. A cokoliv se buduje, tak to nakonec je zpochybňováno tím, kdo si na tom, co ohřál. A mezi náma vidíte, kde jsme skončili. A asi nejsme sami, že tady se řekne, že se přestěhuje špitál, ale nás všechny už napadne, nebo mnohé napadne, o co zase jde. A já se ani nedivím, protože von Karlák taky nestojí na špatném místě mezi náma. Tam by mohly být taky zajímavý byty, a on i ten Vyšehrad, co tam vyletěl, i ty kasárna s prachárnou, je takovej opuštěný, takže ono tam by se taky dalo něco vymlasknout lukrativního, že jo. Takhle bychom mohli uvažovat. Přiznejte si, je to trošku smutné, a že jste mluvili o Evropě, nejhorší ale je, že mě čím dál víc připadá, že ono to je napříč tou Evropou, že zase ne, aby naši lidi propadali. Že tomu dávají formulace v Bruselu. My jsme možná větší amatéři tady u nás, že to rychlejš praskne, ale bohužel je to v celý té Evropě, a to je zjištění, které mi po 30 letech od Vítězného listopadu netěší.
To je možná další věc, na kterou bych navázal v souvislosti s tím letištěm, protože zajímavé je třeba, že se stále hovoří o dopravě na Pankráci nebo u výjezdu nebo vjezdu do tunelu Blanka v Troje, který jsme tu zmínili, ale vlastně vůbec se nehovořilo o Hloubětíně, Proseku anebo právě Letňanech, ale najednou se o tom začíná až přehnaně hovořit, vykřikovat, výstavba Pražského okruhu, že jo, a tak dále. A to právě v té době, když se má najednou stavět vládní čtvrť právě v Letňanech. Nepřipadá vám to tak trochu přinejmenším zvláštní? Já budu, jako mně to připadá, je to zajímavé, že se to stalo od té doby, co místo starostou Letňan je miliardář, člověk předseda ODI, pan Sehnal, jestli mu to velmi, velmi prospěje nebo neprospěje, nevím, ale je to taková divná souvislost. V každém případě doprava je problém Prahy a to, co jsem říkala, nám se ozývá v té petici nejčastěji. Pro boha, jak já se dostanu někam do Letňan s maminkou, s těžce chodící, s babičkou a budu s ní jezdit místo, abych tady na ošetření sedla na tramvaj a dojela na Bulovku. To je úplně alfa omega všech těch běžných, ale já bydlím na Praze 7. Pro mě prostě ze sedmičky i na tu Bulovku je to podstatně blíže, než kdybych jezdila někam do Letňan. Mám to dopravně, je to tak spádový a budu určitě ráda, když už mi zrušili také, byť malou nemocnici na sedmičce kdysi, tak jsem ráda, že aspoň můžu dojet normálně na Bulovku. Pane doktore, závěrem, váš mandát v horní komoře parlamentu potrvá pouhý jeden rok. Myslíte si, že za ten jeden rok, nebo maximálně rok a půl, 18 měsíců, stihnete tuto situaci nějak významně ovlivnit nebo dokonce pozastavit v rámci nemocnice na Bulovce? Nemá cenu, aby se lidem lhalo. Tak zaprvé, pane redaktore, on to bude nebo není můj mandát, to bude mandát toho, koho si lidi na Praze 9 zvolí. Už nám předjímáme. Děkuju vám, ale buďme upřímní a je to skutečně ten mandát tak krátký, že slibovat lidem, že se něco stane, podaří se něco, já bych to chtěl aspoň zastavit, zbrzdit, když už a otevřít znovu problém té dopravy, protože jsem rád, že jste to zmínili. Já jsem opakovaně o té dopravě mluvil a atakoval jsem vedení magistra teda hlavního města Prahy, oni jsou na to alergičtí, aby jsme používali termíny, ale je to tak správné, vedení hlavního města Prahy, protože v naší čtvrti, tedy ve velké Praze 9, se staví jako o život. Jo. A teď si řekněme otázky. Mně se líbilo, jak někteří ty starostové zareagovali, co lidí by to přineslo, kdyby tam vyrostla vládní čtvrť. Jo. To se hned ozvali, protože zřejmě, nechci se dotknou, asi na tom nejsou hmotně zainteresovaní a bojí se, co řeknou lidi, tak zaštěkali. Na druhé straně se dozvíte, že se zbourá Tesla v Hloubětíně a vymlaskne se tam 1500 bytů. 1500 bytů je 2000 aut v dnešní době. To si řekněme otevřeně. Dále se staví místo bývalého ČKD a tak dále. Proč ne? Ale všimněte si, furt se mění územní plán, furt se dovoluje stavět. Ale on nikdo nepřistavil tu silnici. To je minimálně. On těm lidem nedochází, že dřív se jezdilo koňma, dneska se jezdí autama. Koňma pod kapotou. Takže můj kamarád má krásný termín, který já teď začal používat, že se vždycky vykřikovalo, že všechny cesty končí v Římě, ale že to vůbec není pravda, protože má autodopravu. Všechny cesty končí v Hloubětíně, kde zůstanete stát a nyní nově končí ještě díky ministru Ťokovi už před těma zdibama a často se táhnou až k nám do Hloubětína na Černej most. Projeďte si Horní Počernice, zkuste, co zkoušejí lidi v Běchovicích, jo, a tak dále. A vemte si, že se o tom okruhu mluví, už 30 let mluví. Pominu, že tu nějaký starosta řekne, že jim to jde blízko za dědinou, jo, tady. To jsou věci zajímavé, ale s náma v Praze vůbec nikdo nediskutuje a ten okruh je třeba.
A jelikož je Praha hlavní město, tak tady bych, kdyby se s náma bavil pan primátor Řip, tak bychom dokonce našli společnou řeč. Ano, to se dá říkat v tom senátu, jako jsem to říkal ve sněmovně. Praha není povinná si za svý peníze stavět okruh, ať mi ostatní posluchači z jiných regionů Čech prominou, ale Praha pořád byla, je a bude hlavní město České republiky. A ty výkřiky, že je bohatá, jsou sice pravdivé, ale nebo to jak kdo, že jo. Praha jako to celek sice taky, ale zase má obrovské náklady a tak dále, ale nemůže utáhnout tyhle stavby a jestli tu sídlí vláda, parlament, prezident, no tak logicky musí mít i dopravní obslužnost. A přiznám se, kšeft vládní čtvrť za dopravní obslužnost, ten bych neviděl jako špatný, ale k tomu by se měli vyjádřit lidi a hlavně by starostové jednotlivých městských částí měli vědět, co ty jejich lidi chtějí a co jsou ochotní tolerovat. A to je to, co pochybuju, že se někdo ptá. Nás se třeba nikdo neptal na Praze 14. No. Vy se na Praze 9 pohybujete, každodenně žijete tam a jen pro mimo pražské naše posluchače Praha 9 čítá kromě Letňan i Kbely, Vinohř, Újezd nad Lesy, Klánovice, Počernice, Prahu 14, o které jste hovořil a tak dále. Takže tato část Prahy je velmi rozsáhlá. Jak moc důležitá jsou pro zdejší obyvatele témata jako právě nemocnice na Bulovce, výstavba vládní čtvrti v Letňanech a s tím související dopravy? Myslíte, že to dostatečně mobilizuje místní obyvatele na vaší podporu, že jsou to dostatečně, řekl bych, aktivizační témata, která přimějí lidi přijít a volit i z toho pohledu, že senát lidi příliš nezajímá, to za prvé, a za druhé, že to budou volby vlastně těsně před eurovolbami, že? No tady se vám přiznám, že si nejsem zcela jist. Nicméně jsou to témata pro mě jako starou sedlíka důležitá, nejen proto, že se na té Bulovce živím, ale tím, jak stárnu, že tam taky můžu jednou skončit. A co se té dopravy týče, tak je to mé téma každodenní, protože tady se omlouvám, i v naší čtvrti se vozovky zúžily tím, jak Praha vybudovala mnoho cyklostezek, tím, že vzala kus a namalovala na ně pruh pro cyklisty, ale přiznám se, že ten vůz používám a navíc, jak je ta Praha 9 velká, tak ono taky na nákupy do dnešních hypermarketů vám nezbývá, než se kodrcat, hlavně kdo může tím autem, aby nabral i své seniory, čímž myslím své rodiče. Takže ta doprava by teoreticky měla se dotknout každého, jestli lidi poslouchají. Protože držkujou všichni. Ano, máte pravdu, jinak je ten semanát moc nezajímá. A já tady budu až příliš upřímný. Trošku právem, protože on ten senátor opravdu má omezený možnosti. Víte ty výkřiky, co já vždycky slyším v těch volbách. Tohle zařídím, to zařídím. Ne, tam o tom můžete akorát mluvit a mluvit s těma, co to opravdu mají na starosti. Jo. Takže já si na lidi nespoléhám a úplně prostě můžu být i zklamaný, ale jsou to témata, která jsou nesporná. Nechci jim slibovat vzdušní zámky, buď poslechnou nebo ne. Ovšem nezapomeňme na jednu věc. Já když občas jedu do své čtvrtě, kde bydlím, a která teda překotnou výstavbou též dostala zabrat, až je mi to líto, jak furt se sice mluví o něčem, ale pak když vidíte, co tam umějí vymlasknout ty developeři s těma architektama, tak byste brečel a vlastně vám to zničí celý váš zbývající život, protože ono to hned tak nespadne, že jo. Víte, já když jedu tím autobusem a máme tam řadu nových bytů, které se paradoxně všechny hned prodají a pak se buď pronajmou, nebo jestli je už kupují. Víte, že v tom autobuse nás česky mluví asi vždycky tak 6. A bacha, tím já nenapadám, ale že ona ta Praha 9 má spoustu lidí, tam vy vidíte, jak se mění ta populace, takže já se nemůžu na všechny ty lidi spoléhat, protože někteří z nich mají volební právo hlavně v Kyjevě a v Užhorodu a v Blavě a pak už jsou tam jazyky, kterým nerozumím, takže neumím zařadit, kde by volit mohli. A těchto lidí teda přibývá, jako chraň Bůh.
všechno. Tak přiznám se, tady nechci naštvat lidi z Letňan, ale spíš než nějaká bytová výstavba, o které hovoří roky, tak kdyby se dalo panu premiéru Babišovi a těm, co to budou realizovat, věřit, no tak jako proč teoreticky, když by to bylo architektonicky zajímavý a byla tam ta městská knihovna nebo národní knihovna, tak jako pojďme se bavit, ale nejprve bavit. Chceme tam vládní čtvrť, vy jste zmínil to letiště, uvědomme si, že to je vojenské brzké letiště, no, to se zatím neruší, slavně se to zove, že to je letecká základna, ale ona část těch letadel s těma našima potentátama by mohla odlítat z těch bel, že by se nemuselo těma autama jezdit na Ruzyň. Pro mě, za mě, ať si to tam postaví, ale musí se to vysvětlit, jak to bude vypadat, co to bude znamenat a hlavně kdekoliv v republice, ale zvláště v Praze, když chcete někde něco postavit a víte, že tam dennodenně musí dojet, protože bez toho to nejde, přibližně 1000 aut, tak byste teoreticky si měl odpovědět na to, kudy ma tam projedou, že? No a to v tom Loubětníně se ukázalo, že sice všude se něco udělalo a teď se to tam u nás jede. A všimněte si, nikdo dosud ani neudělal podjezd, nebo což by zřejmě šlo. Prostě nechávají to bejt a ty lidi to tam opravdu nemají lehký a nezávidím jim to, co dejchají teda to. Tak my vám každopádně budeme držet palce ve vaší kampani, ať uspějete nejenom z pozice senátora, hlavně s tímto projektem a že všechny cesty nebudou vést do Říma nebo do Kyjeva, hlavně do nemocnice na Bulovky, speciálně tedy záchranných služeb České republiky. A budeme držet samozřejmě palce i vám, paní Wolfová, v rámci kandidátů do eurovoleb, které se budou konat v květnu. Děkujeme. A budeme se těšit i na další rozhovory. Určitě děkujeme a určitě rádi přijdeme. Děkujeme. Hezký večer. Předsedkyně České suverenity Jana Wolfová a primář druhého interního oddělení fakultní nemocnice na Bulovce doktor Jiří Koskuba byli hostem u nás na Svobodném vysílači. Tento i ostatní pořad si můžete stáhnout nejenom v našem rozhlasovém archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete navštívit i náš YouTubeový kanál. Odkud můžete odebírat naše pořady, můžete nás poslouchat a samozřejmě i sdílet, právě pokud pocházíte z Prahy 9, protože speciálně pro vás je tento pořad určený. Jiní lidé s tím nemohou přece jenom nic dělat, ale tento program je speciálně právě pro Prahu 9. To znamená, Pražáci a speciálně vy, kteří pocházíte z Prahy 9, sdělte třeba i vašim přátelům, kamarádům, známým, kteří mají internet, aby si poslechli tento pořad a aby dali hlas právě doktoru Jiřímu Koskubovi, pokud samozřejmě s tím souhlasíte to, co on nadnesl. To je vše. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. Přeju příjemný zbytek, ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer.